On mě neprostřej na palici, nemají šanci v životě. Ečko to mám, ty vole, droběta. Netrefil. Proč já jsem takhle Kdo mi trefil? Já nevím, Arty? To si děláš prdel? Tak podle toho, kolik máš žápeček, tak to typnul na Arty, no. Já jsem jenom 5, tu je pozor. Lov, ty vole, no, to tu krásně naspíralo. Až to budu goldit. Boudáku sebevraždu. No tak co jsem měl dělat, já jsem vám to udělal schválně, abyste mohli být krytý, víš? Abys aspoň nějaký pancíř měl před sebou. Ty vole? Něco střílí ze zádu na mě, vole? Jo, říkám. Tak to je v prdeli, už nás objížděj. Tak zhasli. To nemělo dojít k tomu, aby zhasli. Jakub ti jde pomoct, já to jdu řešit tady. Už mě uvidí hlavu, tak jsem v cajchu. Mám je typ, on má nějakých 4 strany celých. Ty krávo, já jsem se otočil! Ne! Tak jsem prdeli. Ti tam nikdo nepomůže, tak si tě ustřílívat, No, střílí, no. Hmm. Tyhle, kde by řekl, že se M6 otočí, ty vole. Protože jsi najel, no prostě fyzika. Nesmysl. Tak nic. Já jsem teda nepokopil, proč... Ano, nic nejde. Hele, kluci, hrajte to tak, jakože hrajte, jo. Jako schovávání, tam si necháš ustřílet celýho hráče, to je hovadina, jo. Ty vole, já tady stojím, 4 tanky do mě semenějí, ty vole. To jde malou zignout, ty vole. To snad ne. Dobrý. No, hotovo. Hlavně se postavili všichni, vole. Já už jsem zpět nemohl, že jo. Tohle jsme prodali, vole. Tohle jsme prodali, oni se báli, no. A když je to špatnice, podívej, ty vole. Co jsem tam měl za těžkýho, já a J7, jinak tam nic nebylo. Já nemůžu přeci T10 brát, oni měli, vole, Mauze, E5, ty vole, I7 a 113, ty byli na to úplně jinde, ty vole. A teď vám utrhnu všechny uši, všechny nady, všechno, co na sobě máte. Neprostřelíš, protože jim stojím atypicky jinak a oni to neumí prostřelit. On mě neprostřelí, pokud je dá zlatý, mě neprostřelí. Ne, musím, neví kam mě střílet. On tě cinknul, ty vole. Jsem vyřídil tady 2 tanky, vole. Ten si vytrhá vlasy teďkom. Večet vlevo. To si... Ty vole, to si děláš prdel. Píče. Tak co tady myslíme? To o venku se nebavím s tebou, budu se bavit s tebou potom o hře. Venko není o tom, že máš venko asi fialovej, kolikrát fialky hrajou hůř než ty lidi, kteří jsou červený. Tam to je o nápadu, o tom, co víš, co ty situaci máš dělat, jak to máš zahrát. Takže tam čímíš jako teleda brata a do zdí a čekáš, se co děje, nepohneš se dopředu. Nemůžeš furt spolíhat na velitele, velitel, když jezdí na něčem rychlý nebo je někde jinde, tak nemůže hlídat ještě to, co tam dají, jestli to nejde. Takže tam ten nápad ten člověk musí mít a musí vědět, že musí to zahrát tak, aby, když už dostane ráno, aby vrátil. Tak, povídej Macíku, já se napříjmu a vy mi tam děcka puste něco mňam, něco takového. Já bych chtěl dneska mít něco romantického, něco takového super. Klidu, hlavně klidu, do jednoho, kluci, do jednoho. Sjejte si níž, pojďte dolů, všichni pojďte dolů. A dolů sjejte, dolů bobu. A dole. Tak se nám Rondel a Škodovka přijedou pomoct, nebo to nejrychlejší. Jo. Ježišmarja, je to tam! Vůbec se to nebojte. Sichry, já tě zdravím, přeju ti krásný, dobrý podvečer. Jsme rádi, že si zavolíte k nám do Bourákova a těším se, že ti to dneska bude bavit a že to bude nutné.
Do píčky, asi najedu tak dementně. To je díslo, jo, bouráci. Píču, vole. Můžete mi říct, proč jste dva tady byli a každý si střílel do svého tanku? Tak laskavě střílíte příště do jednoho, buďte tak laskaví. A už to nechci vidět. Vy jste každý střílel do svého, ten si střílel do svého, ten si střílel do svého. No, má nevýhodu, nemá oči, že jo. Hele, jeď, doprava, pravou, mazej. Děkuji ti, Vlkodlaku, samozřejmě, Vlkodlak 1989. To byl krásný rok, pokud to mám podle roku, a děkuji mu za follow. Nebudeme tady řešit, jestli někdo jezdí s modama, jak někdo ne. Víme, že 99%... Já jsem si zapaloval cigáro a nechtěl bych nic zapalovat, já jsem tak tam. Ale ne, říkám, neřešte to, kdo jezdí s čím. Já s tím nejezdím, pokud si někdo jezdí, tak ať si to užije, já potom nemusím hrát. Podko hraju proto, protože mě to baví a chci hrát čistou hru. A pokud ty lidi hlupáci to furt nedovedou pochopit, tak nejsou to hráči. To prostě budu tvrdit a je to tak. Pro mě je hráč ten, co nemá vůbec nic zainstalovaného. Nevidí, kudy jedou, nevidí, že tamhle padne strom, nemá předstřel, ty vole, že mu to samo zaměřuje. To potom, doopravdy, ať jde hrát piškvorky, ty vole. On si myslí, že je king, ale úplný hovno. Protože bez toho je nulovej. Protože neodvelí ani hovno, ani sračku. Já vás nebudu ničit, bouráci, já jsem to jenom zkusil.